A nezastavujeme, máme zpoždění. Tak jo, ahoj. Já jsem Honza Klad, přišel jsem sem na skok. Já jsem Honzu prosil, aby mi dal nějakou přednášku hrozně na začátku. Vůbec jsem netušil, že mi dá úplně tu první, to je vždycky radost. Tak, ale zase mám aspoň ještě živý čili a pozorný publikum, tak snad si z toho něco odnesete. A jak jsem říkal, jsem Honza Klad, dělám pro Skrz.cz a koukneme na to. O co teda jde? Já bych rád, abyste si odnesli jednu věc, která si myslím, že v té komunitě a vůbec mezi programátorama hrozně málo rezonuje. Co je to podle vás počítač? To mě se na mě hezky koukáš. Jasně, počítač je něco, co překládá kód na nějaký výstup. Měl by někdo ještě nějaký jako obecnější popis? Kamarád. Jasně, proč ne? Počítač, ale v té úplně prapůvodní funkci, že jo? Je počítač, to znamená něco počítá. Jo? A lidi vytvořili počítače, aby jim tu práci usnadnili. Jo, tak já bych rád, abyste si odnesli a mysleli na to, že to, co my děláme, je proto, aby jsme těm lidem, kteří ten náš produkt potom používají, aby usnadnili práci. Jo. Občas se stává, že potom dokončí jakýma těma super systémem, kde máte tisíc různých kolonek a ty lidi potom spíš pracují pro ten počítač, než ten počítač pro ně. Možná se to ani neuvědomujete, ale vlastně už spoustu automatizace děláte. Jsou to třeba testování, což je nějaká věc, kterou pouštíte automaticky a dělá vlastně za vás tu práci. Otestuje vám ten váš kód a zjistí, že všechno je v pohodě. Někdo z vás tady určitě používá generovaný kód. My třeba ve Skrzu hrozně rádi a hrozně moc. A další takový příklad jsou krony, který za vás v nějaký určitý časový údaj provádí nějakou práci. Další super věc, kterou pokud nepoužíváte, tak se nad tím zamyslete, jsou manažery konfigurace na serverech. Můžete si napsat nějakou jednoduchou konfiguraci, ať už je to třeba, Puppet, Salt, my používáme Ansible. A jednoduchou konfiguraci, pustíte program, on se připojí SSH na ten server a vyřeší za vás všechno. Ať už jsou to updaty, instalace všech těch věcí, co vy tam chcete mít. A je to hrozně pohodlný a jednoduchý. Koukneme se ale na nějaký další věci. Jasně, ještě jsem chtěl říct, že i Bart jako pochopil, že ten pokrok a ta automatizace je super. Koukneme se na nějaký věci, které by vám mohly třeba tu práci usnadnit. Jednou z nich jsou klikátka. Určitě znáte, jsou to, nebo možná někdo nezná. Jsou to programy, které vám třeba nahrajou nějakou akci, kterou vy provádíte, ať už myší nebo klávesnicí, a potom ji za vás zopakuju. To je hrozně super věc a hrozně málo lidí to používá. Já jsem tady hodil tři příklady. První z nich je AutoHotKey, který se hodně používá na Windowsech, nebo používá se vlastně jednou na Windowsech. Na Macu je defaultně Automator, který je taky hrozně super. Objevil jsem ještě jeden, ale přiznám si, že vůbec s ním nemám zkušenosti, a to je Sekuli, nebo Šikuli, whatever, a ten je multiplatformní. Z tohohle potom můžete vytvořit třeba jednoduchý scénář, když objevíte na webu nebo v aplikaci bug, tak si pustíte scénář, ono vám nahraje nějaký screen, rovno to pošle někomu, koho to zajímá a vyřeší to. Potom, jestli třeba jako máte rádi hry na Facebooku, tak si můžete napsat scénář, který vám vzali všech ty chytičky ve vašem Farmville a takhle to pustíte a vám to odkliká. To je super, ne? Tak. Okay. If this and that, je tady někdo, kdo to vůbec nezná nebo vůbec nepoužívá? Fakt to je, všichni nepoužíváte. Dobrý, tak já to přeskočím, já jsem chtěl ukázat jenom jednoduchý recept, že všichni máme rádi zdrojáka. Přidat si nový články z RSSky zdrojáku do vašeho pocketu, což je taky super nástroj. Není až tak těžký a trvá to asi třeba 20 sekund. Mám to tam. Tohle teda přeskočíme. Teďka je hodně na vzestupu a hodně se mluví o tom, že Facebook povolil vlastně integraci nějakých botů do chatu. Co ale málo kdo ví, nebo moc lidí to úplně používá, jsou chatovací boty. Spousta z vás používá Slack nebo nějaký Slack-like řešení. Někdo používá HipChat, někdo používá ještě třeba IRCčko. Nicméně existuje nástroj, který se jmenuje HueBot.
a ten se dá na všechny tyhle platformy integrovat. Jeho kouzlo je v tom, že je úplně maximálně rozšířitelný. Dej se do něho sehnat, stáhnout nebo napsat skripty, které vám vlastně zautomatizují práci. Co ten hýbot dělá, je to trochu creepy. On vlastně sedí v té místnosti a poslouchá všechno, co píšete. Nicméně sedí tam, čeká, poslouchá ty příkazy a hledá nějaký pattern. Takže když se potom napíšete nějaký skript, tak si s ním můžete třeba pokecat, když se zrovna nudíte. Nebo pokud máte paměť jako zlatá rybka, tak můžete použít hýbota na to, aby vám třeba za nějaký čerstvý údaj něco připomenul. Zapamatuje těch 15 sekund někomu třeba, jako to v té hlavě nevydrží. Že to zrychlíme a ono vám to potom připomene. Může to být samozřejmě třeba dobrý. My třeba používáme hýbota na to, aby nám připomínal, že máme stand-up. Zase říkám, je trochu creepy, že ten robot vám vlastně říká jako get up humans. Nicméně každý hýbot ví, že existují nějaký zákony robotiky a snaží se jima řídit. Tak, co tam máme dál? Jasný, tohle je celkem jako zajímavá story. Traduje se, nebo ten příběh vypráví, že vlastně existoval nějaký programátor, který odešel z té firmy a jeho kolegové potom zjistili, že jim na seru nechal takovou jako zajímavou legacy věc. A tady tohle mimochodem přesto se prokliknete na GitHub, taky ty skripty tam jsou dostupné a můžete se na ně kouknout. No ten člověk, nebo aspoň se traduje teda, že všechno, co trvalo díle 90 sekund, tak se snažil zjednodušit. A byl poměrně jako kreativní v nazývání těch věcí, takže měl super skript Smack My Bitch Up, který dělal to, že poslouchal na serveru a ve chvíli, kdy v 9 hodin večer zjistil, že tam je aktivní session s jeho usernamem, tak poslal jeho manželce SMS-ku, kde bylo late at work a nějaký random reason toho, proč se zrovna držel. Měl taky super kolegu, který asi nebyl úplně šikovný a hodně často mu psal, že něco ukázal na databázi a potřeboval by tam na stagingu hodit včerejší backup. Takže se napsal zase skript, nějakým kreativním názvem, ve kterým bylo, že ten skript se připojil do jeho schránky, kouknul se na nepřečtené e-maily, zjistil, že se tam e-mailu tohle člověka a když v tom e-mailu našel databáze a něco jako sorry, warning, help, takhle, tak se to připojilo na sebe a rollback byl to tam včerejší backup. No chodem, ono to zní hrozně vtipně, ale já jsem měl kolegu, který pracoval v jednom nejmenovaném shopu a tam měli CTO, který hrozně rád se rýpal v databázi, ale vůbec to neuměl, takže vždycky pak přiběhl. Oni mi říkal, kluci, zhoďte mi tam ten dotaz. Takže oni potom napsali skript, který tam koukal, a když tam byl dotaz od něj, který běžel nějakou dobu, tak to zhodil sám. Tak, jasně. Je to možná trochu jako zahranice, ale teda já jsem pak našel, že je to trochu vymyšlený, že se to spíš někdo dělal srandu, ale to možná jako celkem zajímavá inspirace toho, kam to celý posunout. Důležitý určitě poslední věc je myslet na to, že každá automatizace má nějakou míru toho, do kdy je to vlastně ještě efektivní. Randall Monroe, který ho znáte z XKCD, tak udělal takovou hezkou tabulku, kde vám ukazuje, kolik vám to stráví, kolik vám to ušetří a kolik potom toho času má cenu do toho investovat. Jasný, jak je to. Mě tady potom později vystřídá můj kolega Martin, který my jsme taky vymysleli nějaký nápad, co by se dalo vyřešit na Hackathonu. Tak tady určitě zůstaňte, jste se nepřipojili, tak se připojte. Jsou tam ty ceny, i ty úkoly jsou myslím docela zajímavý, tak by to mohlo být sranda. A ještě mi napadlo, když jsem tu prezentaci dělal, tak samozřejmě by bylo super mít nějaký bota, který by tu prezentaci mě vytvořil. Ale napadlo mě a nenašel jsem řešení, kdyby jako někdo jste vymyslel, třeba If This Then That, integraci do LinkedInu, kdyby mi tady tyhle zprávy jako to rovnou zamítlo a poslal na toho člověka. To rekrutér na ne úplně kreativního dováje, tak by to bylo hrozně super. Tak a to je za mě všechno. Děkuju. Někdo nějakou otázku? Ten hubot, co to by je to kontaktovat nějakou web servis, že vědělo by to spustit build na komučník a podobné věci? Určitě jo. Ten hubot je vlastně jenom nějaká servis, která do sebe integruje skripty.
Já ti když tak potom ukážu linky, nebo je jeden profil na GitHubu, kde ten člověk jakoby forkuje, takže dává dohromady všechny ty skripty, tam se v JavaScriptu všechno, dá se to jednoduše integrovat, v podstatě si můžeš udělat tím banem cokoliv, takže omezení to není ničím. A možná už ten skript dokonce třeba i je napsaný od někoho. Ještě nějaký dotaz? Tak jo, já vám moc děkuju.